Tak ráno k nám na terasu přišel Racek, dneska k nám přišla kočička, tak jsem jí tady dal kousek houský hážvu, ale ona se trošku teda bojí, nejde ke mně. No dej si, už nechceš? No ty hele, Doroto, to jsem to mohl sníst já, jestli to nechceš. Takže tady máme veselo. Takže ahoj, já vás vítám u novýho vlogu. Dneska hodlám natáčet vlog z města, kam se chystáme s babičkou. Milan odjel se souborem někam už do města jako na komentovanou prohlídku, což my jsme s babičkou nejeli, protože ta prohlídka bude v cizím jazyce a babička by z toho nic neměla a hlavně nás to jako nezajímá. A chceme si to město projít jako v klidu sami, jít tam, kam chceme my. Takže my jsme byli celý dopoledne teď na pokoji, protože tady fouká ohromný vítr, jsou ohromné vlny, takže nemůžeme jít ani k moři vůbec. Já vám to sem pak natočím, ale ono to na tom videu úplně tak nevynikne, já vám to sem až dokecám, tak vám to sem prostřihnu. Ale my vyrážíme teď na obídek, vybereme si něco dobrýho k obídku a hned po obědě, protože jsme chtěli jet lodním taxíkem, tak ani lodi nám nejezdí, takže půjdeme, vylezeme až k recepci a tam si zavoláme Ubra a pojedeme Ubrem do města. Já doufám, že se mi to povede zavolat a že se domluvím nějak, ale asi jo. A necháme se dovést k vyhlídce na takový poloostrov. Tam vám to ukážu a doufám, že tam bude hezký. A pak vyrazíme s babičkou na nákupy do města. Chceme nakoupit nějaký dárečky. Já si potřebuji nakoupit moc kilo fíků čerstvých, protože jsem si úplně zamiloval čerstvý fíky. Takže to si potřebuji dovést domů. Takže vám to všechno ukážu. Ukážu vám město, protože ta roviň, kde tady jsme v tom městě, tak je i údajně nejhezčí město Chorvatska, aspoň to píšou všude, takže se na to těším, takže vám to tady v tom vlogu všechno ukážu, tak doufám, že se vám bude video líbit. Tak, tamhle bydlíme, ono se zdá, ale je to kousek a tady už jsme ve městě a tady si je hrozně hezký to město, já myslím, že tady jde slá projít kolem vody a nedá, tady jsou baráky až do vody, moc hezký. Už jsme skoro na věži, nahoru až nejdem, ale kdo ti set na hubu? Moucha. Myslel Racek. Jdeme se podívat nahoru tady. Hele, ale ty houby mi přijde jako trochu nehygienický takhle prodávat, ne? Nevím, ale jdeme si pro čerstvý fíky. Naši jdou tamhle. Mávejte, děti, mávejte! Mávejte, nemávaj, mávejte, mávejte!
Já jsem vám včera toho do vlogu moc neřekl. Já doufám, že mě uslyšíte přes to moře tady, protože tady máme ohromný vlny, ale do moře se může. Včera jsme nemohli do moře, ale dneska už můžeme. Každopádně včera jsme se byli podívat ve městě tady v rovině, v tom středu toho města. Bylo to teda krásný, ale zároveň je tam spoustu turistických pastí a ještě ty prodejci to strašně jako s těma lidma umí. Takže moje babička, ta by prostě se nachytala na všechno. Ale ona je vždycky tak, jako uměla dobře odmítnout, takže byla vtipná. No a pak jsme se byli podívat vlastně na, znova na vystoupení na Milana, kdy vystupovali na náměstí. No a dneska oni jedou vystupovat zase, ale já jsem si řekl s babičkou, že si chceme užít moře, že jsme teď byli vlastně dva dny po sobě ve městě, po každý teda v jiném, ale říkali jsme si, že si chceme užít moře, protože zítra už jedeme domů, takže se dneska budeme válet u moře. Už jsme tady byli před obědem, teď jsme se nadlábli a válíme se znova. Teď jsme našli kopu mušliček, tak babička lovila mušličky a teď už jenom relaxujeme. No, takže tak, to jsem vám jenom chtěl říct. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, budu rád za jakýkoliv komentář. A nezapomeňte mě odebírat. A já si myslím, že už tohle je poslední vlog od moře. Tak doufám, že se vám tyhle ty tři videa, myslím, že byly. Doufám, že se vám líbily. A já se budu těšit už zase teď od nás na videa. Tak se mějte a páčko. Dozadu.